Stačí si zbalit lyže a můžeme vyrazit s Martinem do Alp. Po těch náročných dnech v bance si zasloužím trochu odpočinku. Kdo to tak brzy ráno přichází? Dobrý den, pane, přinesla jsem vám telegram. Prosím, tady to podepište. Děkuji, nashledanou. Zrušil jsem dovolenou a doufám, že uděláš to též. Odjíždím do Prahy. Dostal jsem velice zajímavý úkol a potřebuji tvou pomoc. Mám hrozně naspěch a nemám čas na podrobnosti, ale moje adresa je hotel Šroubek Praha. Přijď, jak nejdřív můžeš. Martin. Tak jsi mě na plánu. Nevadí, mám dobrodružství, moc rád. Ahoj, Niky, jsem moc rád, že jsi přijel. Zdravím tě, Martine. Jsem zvědavý, co jsi pro mě přichystal. Pojď, půjdeme se podívat do židovských uprchlických táborů. Podívej, tady jsou lidé, kteří během 24 hodin museli opustit své domovy, jen s tím nejnutnějším. Je tu zima, není čím topit a máme pro ně málo jídla. Mám za úkol dostat do zahraniční židovské umělce a politiky. Jsou tady opravdu hrozné podmínky. Kdo se stará o děti? Nikdo. Znám tě? Proto jsem tě zavolal a vím, že bys jim dal nějak pomoci. Konečně se v klidu na večeři. Tady se vám něco dones, co by vám mohlo zajímat. To jsou tajné Hitlerovy mapy. Je tu vyznačeno, jak bude postupně celá Evropa Německem obsazována. Z těchto dokumentů vyplývá, že za 8 měsíců vypukne válka. Pak už nebudu moct nikomu pomáhat. Musím jednat rychle, abych alespoň některé z dětí zachránil před krutostí nacismu. Britský makléř, humanitární pracovník, jeden z největších hrdinů všech dob, Nicholas Winton. Narodil se do židovské rodiny v roce 1909. Rodiče na své židovské víře příliš nelpěli. Nechali malého Nicholase pokřtít a tím jakoby se zřekli židovské víry. Po dokončení základní školy v Hempsteadu navštěvoval internátní školu ve Stowe a ještě před složením maturity se zaučoval ve vojenské bance. Později odjel příbuzným do Německa a získával praxi v různých bankách v Hamburku, Berlíně a nakonec i v Pražské národní bance.
Počátkem 30. let se vrátil do Anglie, kde v důsledku hospodářské krize vystřídal několik bankovních domů. Během dovolené v zimě 1938 se zapojil do záchrany židovských dětí z Československa, kterým pomáhal dostat se do Velké Británie až do vypuknutí války. Nicholas Winton si uvědomoval, že hodnota člověka nespočívá v jeho vzhledu, rase, etnické příslušnosti. Každý jsme stvořeni Bohem a všichni jsme Bohem milováni stejně. Hodnota člověka se neodvíjí od jeho národnosti. To je pokřivený obraz na člověka vlivem hříchu. Ale co ostatní? Pomoc přece potřebuje daleko více dětí. Založím organizaci, která bude zaměřena na pomoc dětem. Dobrý den, tady Nicholas Winton. Potřebuji založit organizaci pro uprchlíky z Čech. Jak mám postupovat, abych měl všechny náležitosti v pořádku? Bude to trvat několik měsíců? Děkuji, tolik času já nemám. Už víš, jak dostaneme děti z Československa do bezpečí? Něco jsem vymyslel. Podívej, založím organizaci pro uprchlíky. Musíme to zatím udělat nelegálně. Právě jsem zjistil, že oficiální cestou by to trvalo několik měsíců. Nás ale tlačí čas. Teď zavolám do okolních států a do Ameriky, abych zjistil, kde děti můžeme vypravit. Dobrý den, Nicholas Winton. Scháním ubytování pro židovské děti. Brzy vypukne válka. Potřebuji se dostat z Československa pryč.
Je mi líto, ale nemohu vám pomoci. Naše země nemá zákony, které by to takovouto pomoc umožňovaly. Navíc nevěříme, že bude nějaká válka. Ach jo, nevěřit je pohodlnější. Nemusíš nic dělat a to těm úředníkům vyhovuje. Nikolas Winter, potřebuji umístit děti československých židovských uprchlíků do rodin v cizí zemi, aby se zachránili před válkou. Bude možné převést je do vaší země? Je nám těch dětí líto, ale Francie uprchlíky nepřijímá. Zkusím to ještě ve Španělsku. Snad tam budou mít větší pochopení. Zkoušel jste volat i do jiných zemí? U nás by to snad bylo možné, ale musíme nejdřív schválit zákon o pomoci uprchlíků. Může to trvat i několik měsíců. Děkuji. Tolik času já nemám. Naschledanou. Ještě jsem mluvila do Anglie. Naše země udělala chybu, když se chtěla dohodnout s Hitlerem. Určitě bude ochotna pomoci. Volám z Československa. Potřebuji urychleně dostat děti židovských uprchlíků do naší země. Brzy vypukne válka. Do naší země děti přivést můžete, ale na vydání víz potřebujeme čas. Za každé dítě musí být zaplaceno 50 liber a je třeba najít britské rodiny, které by se byly ochotné postarat o děti až do jejich 18 let a písemně to potvrdí. Všechny děti musí projít lékařským vyšetřením. Já se nevzdám. Záchrana dětí je pro mě výzva. Dobrodružství, které musím uskutečnit. Na ničem jiném mi nezáleží. Na příběhu Nikolase Vintna je silné hlavně to, že situace v Československu ho nemusela vůbec zajímat. Mohl si klidně užívat jistě zaslouženou dovolenou na lyžích ve Švýcarsku, ale on dělá něco, nad čím zůstává možná až rozum stát. Dnešní doba se vyznačuje lhostejností. Každý se stará jen o sebe. Panuje obecná lidská nevšímavost. V Biblii najdeme jedno podobenství o milosrdném Samařanu. Je to příběh o lhostejnosti i o zájmu o druhé. Když Winton sháněl azyl pro židovské děti, jen Británie otevřela náruč, a to ještě s řadou výhrad. Ostatní státy nechtěly vidět nebezpečí, kterým byl Hitler a jeho ideologie. Nevěřili tomu. Winton řekl, že opakem lásky není nenávist, ale lhostejnost. I kolem nás jsou lidé, ke kterým se můžeme otočit zády a dělat, že nic nevidíme, nebo jim pomoct. Thank you.
Zpráva o tom, že chceš pomoct židovským dětem, se rychle rozšířila. Musíme otevřít kancelář, aby se mohli vyřídit všechny žádosti. Ano, jsem rád, že rodiče pochopili, že jejich dětem tady hrozí nebezpečí. Trvalo mi celé hodiny, než jsem některé přesvědčila. Musím ještě zavolat na britské ministerstvo, jak to vypadá s povolením. Dobrý den, tady Winton. Získal jsem povolení přivést židovské děti z Československa k nám. Můžu si pro ně vyzvednout víza? Proč tak šílíte? Uvidíte, že nic zlého se v Evropě nestane. Hitler se spokojí s tím, co už má. Nikdo neskřiví na hlavách těch vašich dětí ani vlas. Na vydání víz potřebujeme svůj čas. Však ještě počkejte, zavoláme vám. Když potřebují tolik času, aby vydali víza, tak já si je prozatím vytisknu sám. Moje kancelář v Londýně mezi tím sežene pravá britská víza a během cesty dětí do Anglie je zaměním za falešná. Ahoj Nikolasi, tady Tůše. Musí se i hned vrátit do Anglie. Teď je nejvhodnější doba pro nákup zlata a ceny jsou nejnižší než v jižní Africe. Ale já teď nemůžu odjet. Potřebuji si prodloužit dovolenou. Organizuji transport židovských dětí z Československa k nám, do Anglie. Musí se čím jak nejdříve dostat do bezpečí. Brzy začne válka. To je od tebe vážně hezké, že se staráš o nějaké cizí děti. To vážně oceňuji, ale tady je o vážnou věc. Jde o zlato. Zlato je pro vás důležitější než děti? Obávám se, že my dva si nemůžeme spolu rozumět. Zde vám představuji svoji sekretářku, paní Barbaru Wilsonovou. Pomůže mi vytvořit seznam nejohroženějších dětí a umístit je do anglických rodin. Přivedla jsem svou dceru Gerdu. Její 8 let. Ráda kreslí a hezky maluje. Ráda zpívá a hezky maluje. Tady je její fotka a obrázek, který namalovala. Přivedla jsem vám svého syna Paula. Má 6 let, je zručný, určitě z něho bude dobrý řemeslník.
Mám s sebou dceru Judy. Chodí do první třídy. Ráda zpívá, čte a kreslí. To je moje dcera Sofie. Brzy bude 9 let. Ovládá cizí jazyky a dobře hraje na klavír. Můj chlapeček se jmenuje Tomas. Má 5 roků a vyniká ve sportu. Rád hraje fotbal a umí dobře plavat a lyžovat. Vedu si na Hanze, je to prvňáček. Zdá se, že má talent na matematiku. Určitě z něj bude dobrý obchodník. Vezměte s sebou i moji dceru Helgu. Má 7 let, hezky zpívá a dobře se učí. Všechny tyto fotografie pošlete čím jak nejdříve do Anglie. Ať se rodiny vyberou, které dítě budou chtít. Dětí je hodně a míst málo. Je to sice loterie s lidskými životy, ale naším úkolem je zachránit čím jak nejvíce dětí. Pane Vinton, oslovím i redakce časopisu a dobročinné organizace. Jako obchodník víte, že když něco chcete prodat, musíte to správně nabídnout. Když uděláme dobrou reklamu, dílo se podaří. Nicholas Vinton musel překonávat řadu překážek, aby získal víza pro židovské děti a našel pro ně nový domov. Když už se k něčemu odhodláme, je to teprve začátek. V životě na nás číhá řada větších či menších překážek, a to i přesto, že jsme křesťané a věříme v Boha. Vinton a jeho spolupracovníci projevili vůli a vytrvalost. To jsou hodnoty, které zkvalitňují život. Dělají ho plnějším a hlubším. Ale nic není zadarmo. V životě se dostáváme do situací, kdy je potřeba odvaha. Odvaha není bezhlavě se do něčeho vrhat, ale nezůstat paralyzovaným strachem. Vše se odvíjí od motivu. Zde to byla záchrana dětí. V našem životě to může být něco jiného. Žádné dobré věci nejsou zadarmo. A zpravidla čím hodnotnější věc to je, tím více překážek musíme překonat. Apoštol Pavel napsal asi 1/3 nového zákona, ale neměl jednoduchý život. Dokonce si v jednom místě přeje, aby ho Bůh zbavil nějakého ostnu v těla. Asi nemoci. Bůh mu říká zajímavou věc. Stačí, když máš mou milost. Vždyť ve tvé slabosti se projeví má síla. Bůh je překážkou neodstraní, ale řekl mu, že ho bude posilovat. Bůh vidí překážky z jiné perspektivy než my lidé. Nevzdávejme to, za co bojujeme, o co se snažíme a prosme Boha o sílu vytrvat. Yeah.
Pane Vinton, volám z Vincenova nádraží v Praze. Potřebujeme, abyste zítra zaplatili 1000 liber, aby vlak s dětmi mohl odjet. Ale všechny děti už mají jízdenky zaplacené. Nechápu, proč chcete další peníze. Chcete děti dopravit do Anglie? Tak se postarejte, aby tady zítra ty peníze byly. Peníze někde seženu. Nedovolím, aby kvůli tomu děti nemohly odjet. Není-li to nemožné, musí existovat způsob, jak to udělat. Nebojte se děti, musím vám ta čísla dát, aby vás noví rodiče v Anglii poznali. Dávejte pozor, ať se dívku nestraždíte. Teď už rychle nastupte, vlak za chvíli odjíždí. Měj se hezky a nezlob novou maminku.
Snad se brzy uvidíme. Přijedu čím jak nejdříve za tebou. Ať se ti v novém domě líbí. Podařilo vypravit do Anglie 7 vlaků. Další spon byl naplánován na 1. září 1939. Tento transport měl být z dosud provedených největší. Bylo připraveno 250 dětí. Vlak už ale nikdy nevyjel, protože začala druhá světová válka a byly uzavřené hranice. Situace byla o to tragičtější, že do jeho odjezdu zbývalo jen několik hodin. Příběh o záchraně židovských dětí zůstal 50 let tajemstvím. Sám Winton pak říkal, že se nechce dívat do minulosti, nechce být za to oslavován. Prý by to v jeho situaci udělal každý. Přál si, aby jeho čin byl spíše inspirací pro budoucí generace k tomu, aby kolem sebe šířili dobro a pomáhali druhým. Přejeme si, aby i vás tento příběh povzbudil a v novém roce inspiroval. Vždyť kolem nás je spousta lidí, kteří potřebují pomoc, úsměv, laskavé slovo, náš čas. Již brzy se postavíme před Boha, který bude hodnotit náš život a to, co jsme udělali pro druhé lidi.
Hezky to vystihuje Ježíšovo podobenství o ovcích a kozlech z Matouše 25. kapitoly. Až přijdu v královském majestátu, v doprovodu všech andělů, zasednu k soudu, kam se dostaví všichni lidé. To bude chvíle konečného rozdělení lidstva. Jako pastýř vybírá ze stáda ty, které si ponechá a které vyřadí, tak i já řeknu svým věrným po pravici. Pojďte, sám Otec vás zve do království, které je pro vás připraveno od počátku světa. Měl jsem hlad a dali jste mi najíst, žíznil jsem a dali jste mi pít, neměl jsem střechu nad hlavou a vy mne přijali, neměl jsem co na sebe a vy jste mne oblékli. V nemocí jste se o mne pečovali a když jsem byl ve vězení, přišli jste za mnou. Ti věrní namítnou, nespomínáme si, že bychom měli někdy příležitost se takto o tebe postarat. Tehdy jim odpovím, co dobrého jste udělali pro jednoho z mých nepatrných bratrů, to jste udělali pro mne. Těm zhromážděným po levici řekne, pryč ode mne. Propadli jste ohni zatracení, který je připraven pro satana a pro jeho pomocníky. Nepostarali jste se o mě, když jsem vaši pomoc potřeboval. Budou se obhajovat. Pane, jak jsme ti mohli pomoci, když jsme tě nikdy neviděli? Řeknu jim, teď už na tom nic nezměníte. Co jste zůstali vděční tomu nejposlednějšímu? Upřeli jste mě. Nicholas Winton byl na rozdíl od židovských dětí a jejich rodin svobodný. Měl určité možnosti a prostor pomoci. My, jako nasledovníci Krista, jsme svobodní od hříchu a nemusíme hledat smysl života. Naopak, můžeme druhým lidem ukázat pravou svobodu, bezpečí a nový život, tak jak to udělal Winton pro 669 židovských dětí, které díky jeho postoji a skutkům začaly žít nový život.